Vážení milí diváci, vás vítam aj ďalšieho príbehu Chlapeček vyvoláva ducha. Šiel chlapeček v noci z mesta. Pomaličku šel. A šel. A šel. Pořád šel. Šel a šel k tomu oknu. A začal vyvolávať duchy. Duchu! Furt nic. Duchu! Furt nic. Au! Duch se ozval a říká, co potřebuješ, Kubo? A Kuba odpoví, ale nic, jenom tak pokecat. A duch praví, ale Kubo, já teď nemám čas. Aha. Pokud se vám dnešní příběh Chlapeček vyvolává ducha líbil, dejte like. Pokud se vám dnešní příběh Chlapeček vyvolává ducha nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr. Kuba Banzit.